zeptat, jestli mi koupí nový iPhone 16 Pro Max, nebo jak se to přecházím. Ještě nevím, no, tak staré. Zadní tohle vás prostě. Nevím, co to bude zvuky, je pěkně hnusná. Tady. Ježišmarja, se jí lekla. Moje babička asi mluví nějak moc anglicky, nebo já nevím, jako jestli je psychicky v pořádku. Ona se dělá zase ten obraz. Já viděla, tam byla páčka, tak chtěla jsem se kouknout. Ježiši, můžeš jít už po schodech dolů, já se tě chci na to zeptat. Babi? Babi. Ahoj, babičko. Já se tě chtěla nejen zeptat, koupíš mi nový iPhone, protože chci to moc o tebe, prostě ten iPhone, jo, a prostě vypadá, že jsi bohatá, takže tohle bych asi si mi mohla koupit, ne? Prosím, babičko, babi, já jsem hodná, já ti nic neudělala. Jsi v pořádku? Babi, prosím tě, ne, babi, prosím.